Mateřská dovolená, přeji to není žádná dovolená, ale pěkná dřina. Manžel se vrací udřený z práce domů a rovnou hezky na kauči. A noviny, pívečko, to je přeci jasné. Ale jak to s tou mateřskou, vlastně je to opravdy. Podívejte se s námi, my ale ženský, víme svý. Začínej zase, jsem utahanej jako kotě. Kdo začíná?
To chci říct, že jsem hysterka. A nic takovýho jsem neřekl přece. Jo, kdybys radši zvedal prkínko, pořád mám mokrej zadek. Já ti pořád zapínám štopení a okna máš otevřený. Podívej na to sklo, jak je upatlaný. A proč tu záclonu neupravíš? Tak, líně máte v kočáku. Je to tady jak v jeskyni. A chci taky něco upít. Dřív jak za 2 hodiny se nevracejte. Jděte na vzduch. Lauruš, jo, jsem to já. Tak to si teda představ. Tereska, Tereska, dítě moje jediné, pojď sem. Co jste dělali s maminkou, když byl ta teplá, co? Mama dívá jak tejte je. Mami hajala. Mama bjubjub ta fisto. Mami volala, teta volala. A hele, v kolik se máš vrátit? Nejdřív za 2 hodiny. Jdeme!